Tak hráčem utkání nezvolen Matouš Trmal podle hlasování fanoušků. Matouši, gratuluju. Jak těžké to utkání dneska bylo, protože jste asi nebyl tolik v permanenci, jak byste si představoval proti Slavii? Tak utkání to bylo obrovsky těžké. Slavia držela balón, byla silná na míči a my jsme z protiútoku hrozili a dvakrát jsme zahrozili, dali z toho dva góly. A co se týče mé permanence, nevím, něco tam určitě bylo, ale kluci mi strašně dneska pomohli a ta cena hlavně patří jim, celému týmu, nejenom mě, takže děkuju klukům. Právě ty největší souboje jste sváděl asi se Stančem. Souhlasíte, že ty jeho střely byly nejnebezpečnější? Jo, tak Stanču jak pravá, tak levá, má obě dvě silné nohy. Takže měl tam z první půle jednu šanci, to jsme vykopali vlastně z branky a druhá taky na přední týž, takže určitě on hrozil nejvíc. Vy už jste to trochu naznačil, ale jak hodnotíte tu hru vašich spoluhráčů, protože nejde jenom o obránce, ale celkově směrem dozadu to dnes bylo hodně jisté a vlastně plné práce. Jo, určitě jsme vedli plnou práce, hodně jsme to naběhali a ať to byl útočník Zaja nebo kdokoliv jiný, takže jsme presovali úplně od začátku, snažili jsme se presovat a snažili jsme se Slavii co nejvíc stížit a dva góly a se nám povedlo, bereme tři body. Pro vás už 9-0 v této sezóně, zažíváte nejlepší rok v kariéře? Asi jo, je to nejlepší, já tím jsem toho ještě neukázal, takže snad to bude tak pokračovat a bude to nejlepší a lepší. Děkuju za rozhovor a gratuluju. Taky děkuju.